a vylez nějaký vinař, říkal, hele, pojď, já mám fakt super burčák, jo. My jsme se ožrali z burčáku, celé auto smrdělo burčákem, všichni si tam natahali ty flašky. Jasně. Takže říkal, že nic nesmí vybuchnout, všechno vybuchlo, jo. To mluví tady abstinent, jo, takže... Jasné, nevadí, pohodě, nám to nevadí. Jako, vy stejně budete pít dál, takže... Jednou nějaký komu říká, my nechceme, abyste se jmenovali Rudé karafiáty, ale... Já říkám Rudé karafiáty, to je dobrý. To je bomba! Teď jsme nedávno dělali na metronomu před kapelu Niku Cave'ovi a, a zjistil jsem, že to je prostě strašný oprc. Přece nebudeme dělat nějaké kapele před kapelu, ne? Přesně. Po roce se vrací hudba na Vinicích opět do Bzence a to je, myslím, super příležitost vyspovídat další z kapel, která se tady ve Bzenci objeví. A proto bych vám dnes velmi rád představil Petra Fialu, frontmana kapely Mňágáš Ďor. Vítej ve Bzenci. Ahoj. Vítej. Ahoj, čau, zdar. Poprvé ve Bzenci? Ty, tady jsem byl moc krát. Fakt? Ve Bzenci? Jo? Už strašně dávno, v 80. letech, když tady byl festival v Moravském Písku a tak různě, tak jsem se tady, v Bzenci taky byl jeden, tak jsem se tady mrcasil. Jezdil jsem takovýma ty 4 kilometry jakousi tou tratí, vlakovou, plnou máníček. Říkáš kdysi dávno, vlastně tvoje začátky, chtěl jsem říct vinaření, ale muzicírování. Já mám nastavenou ten svět přes tu skleničku vína, ale začátky tvého muzicírování se vlastně, co jsem se dočetl, datují až do roku 1983. 83, ano. Příští rok 40 let na scéně. Já to tak nehrotím. To vlastně spíš byl rok, kdy jsem poprvé v životě vzal hudební nástroj do ruky, jo, protože jsem předtím nikdy na nic nehrál, ani nikdo z mých kamarádů, který jsme založili kapelu Slepé střevo tehdy, tak jsme prostě chtěli dělat jenom bordel a strašně nám imponovali hudebníci, tak jsme chtěli taky hudebníci, ale neměli jsme na nic hrát. Mm-hmm. To byly vůbec tenkrát zvláštní názvy kapel, že? Tak víš, jak byli řádili tady komunisti, takže každá možnost je popíchnout byla dobrá, jo. A pak když jsme začali být jakože populárnější v uvozovkách, tak jsem chodil na výslechy a jednou nějaký komu už říká, my nechceme, abyste se jmenovali Rudé karafiáty, ale já říkám Rudé karafiáty. To je dobrý. To je bomba! On se úplně zahrozil, jako. Ale můžu tě uklidnit, já když jsem měl kdysi v kapelu v těch 90. letech, tak jsme se jmenovali Tvrdé slipy. Jo, ale tehdy to byly 80. leta. V 90. Jo, letech už nikdo nehonil, jako vyhazoval z práce a neotravoval. Jasné. Takže... A propos, proto... jak vůbec jako vzpomínáš na ty začátky jakože muzikantské? Já se musím přiznat, že pro mě, pro tu generaci téměř 50. byla vlastně Mňága a Žďorp něco jako zjevení. Aha. Byla tady Lucie, která začínala v tom 90. Jasné. 91. jakože výrazněji. Byl tady samozřejmě Oceán. Jo. A potom byly ty sranda kapely, jako byla Helmutová stříkačka. Jasný. A pro mě Mňága a Žďorp. Jo? Hodinový hotel, Jasný. Ne teď ne a další písničky. Jak na tuto vlastně éru toho hraní vzpomínáš ty? No strašně dobře, protože bych to přál fakt každému hudebníkovi, aby prostě se mořil ve zkušebně a pak hrál jednou za měsíc, pak dvakrát a najednou s těma samýma písničkama, ze kterýma jeden rok seš v klubech pro 10 lidí, tak seš tam za 2 roky nebo za rok a je tam 3000 lidí. A neuděláš pro to vůbec nic, jenom trpělivě furt hraješ jak magor, co nejvíc koncertů a vlastně prosadíš se jenom tím, že furt hraješ, až to najednou někde něco povolí a jede to. Jo. Takže to jsme si fakt užili a fakt to přeju všem. Je to hrozně dobrá odměna. I když pak spousta kapel třeba jde do kopru, jo, jako ten Oceán nebo tak, přece jenom mohli říct, zažili jsme tohle. Jo, třeba Oceán jel šňůru s Erasure, jo, s anglickou kapelou a když jsem o tom potom s těma borcima mluvil, vlastně i nedávno, tak oni pořád jako to mají v sobě, jo, prostě z ničeho nic byli na total profi šňůře, 40 koncertů, ještě ta kapela je tam chtěla, takže jim nedělali žádný na schvály. Takže až bude někdo zase hrozně chytrý, tak borci z Oceánu řeknou, hele, tak ale víš, my jsme tam byli taky jako... No jasně. No a vy jste jeli s někým takovým jako šňůru, když už tak to vzpomínáme? Ne, já jsem měl vždycky velký sen, když potom jsme se prosadili
a jezdili jsme pořád po Česku jako blázni a jezdíme, tak jsem vždycky si říkal, že by bylo strašná pohoda obět svět v roli před kapely nějaké super slavné kapely, nejlépe některé z těch, které miluju. Jakože Stouní a tak? A Stouní ne, spíš ne? Jako Depeche Mode, Cure nebo tak něco, Talking Heads. Nebo Rammstein. Rammstein, oh yeah! Možná jako... To by byl velký šok pro fanoušky. Víš co, zvali nás občas jako zpestření na Masters of Rock do Vizovic, kde hrajou prostě fakt, před náma hrála finská kapela taková, tak všichni točí hlavou. Tam je to hodně po nás, tvrdé. Po nás taky a my jsme tam byli jako zpestření. No jasně. Jo, ale měli jsme v repertoáru Thunderstruck, takže ti borci, co šli na pivo a slyšeli Thunder, tak zase valili zpátky, co se děje, nevěděli. Ale abych se vrátil k tomu předkapelování, jo, tak jsem si říkal, že by to bylo hrozně fajn takhle projet, procestovat svět, zažít všechno tohle a zároveň nemáš žádnou zodpovědnost, kolik přijde lidí, jestli prší, nebo jestli tam předkapela, pošlou tě tam, jo. Pak jsme nedávno dělali na metronomu předkapelu Nicku Cave'ovi a zjistil jsem, že to je prostě strašný oprc, je to prostě dřína, tam nesmíš žít, tam nesmíš, tohle musí být opatrně, víš, jasně, jako jo. Jasně. Absolutně nikoho nezajímáš, v Česku jo, jako jo, jasně, to nechápu, ale když jsme se přesunuli kamkoliv v Polsku, mají bys řekl, za chudáky, jako no, jasně, no. Takže to je dřina, takže vůbec potom netoužím a když jsme měli nabídky dělat před kapely českým kapelám, tak jsme to vždycky odmítli, protože přece nebudeme dělat nějaké kapele před kapelou, ne? Přesně. A propo, k té muzice se samozřejmě vždycky pojí i víno. Ty jsi tady ve vinařství i s celou kapelou. Co ty a víno vůbec? Já tě trošku zklamu, já jsem před 4 rokama přestal pít alkohol úplně ze dne na den a strašně mi to prospělo. Vlastně ani nevím proč, prostě ani jak tělo řeklo hotovo, nebo hlava, nebo nevím, co to je, co to řídí přesně. A jinak předtím, co se týče vína, tak víno považuji za takový ten asi... No, já pivo mi připadá fakt, že z těch lidí dělá jako tupé lémry, jako, když to řeknu citlivě. Jo. Jasně. A víno jako je rozveselý a přijde mi to takový jako, prostě jako přírodní s prominutím šťáva. Jo. Tak mluví tady abstinent, jo, takže... Jasné, nevadí. V pohodě, nám to nevadí. Jako, vy stejně budete pít dál, takže... Ale jako dobrá zpráva je, že k vínu se můžeš kdykoliv vrátit. Jo. Ke všemu se můžeš kdykoliv vrátit. No. Přesně tak. No ale přesto, pojďme trošičku zazpomínat na tu dobu před tím dnem D. Pro tebe jezdili jste hodně na Moravu, samozřejmě, vy sami jste v podstatě z Moravy, jste střední, nebo už je to severní Valmez? Ne, to je východní Morava. To je východní, jo, ještě takto, jo. Tam to asi o víně tradičně moc není. Ne, to jsou kořálky, my pijeme, prostě v garážích se pijou kořálky. A pálí se z pampelíšek všechno. Jasné. No ale při vašich cestách, tak to jste určitě zavítali do nějakého vinného sklepa. Mnohokrát, aha. No a víš, co chci slyšet? Co chceš slyšet? Kde jsme se kolikrát opili? Ne, to mě nezajímá, ale jestli je nějaká zajímavá story, která se vám tam stala, co jste tam třeba vůbec nečekali? Že se vám tam ve sklepě, na Moravě ve sklepě... To už fakt nevím, ale nečekal jsem jednou, že když jsme odjížděli, už všichni byli v dodávce, a vylez nějaký vinař, říkal, hele, pojď, já mám fakt super burčák, jo. My jsme se ožrali z burčáku, celé auto smrdělo burčákem, všichni si tam natahali ty flašky. Jasně. Říkal, že nic nesmí vybuchnout, všechno vybuchlo, jo. A hráli jsme ten den někde nahoře, jakože v horách, a byla tam strašná zima, přijeli jsme tam úplně fakt na kašu z těch z burčáku, jako, jo. Bo jeden on se to dobře pije. Točí. On se to dobře pije a pak vylezeš z toho temného sklepa na sluníčko a je to jak... Rána palící do hlavy. Pověstné 3 schody, pozor na ně. Já jsem vypadl tady z té hatmatilky, takže už jsem šťastný. To vás každý slušný vinař určitě musí upozornit, že pozor na to. Ale to není o tom rozhovor, aby jsme si řekli, kde se kdo jasný. Nejvíc pico. My to víno vždycky vnímáme jako kulturní nápoje a něco jasný, poznášejícího. Jasný. A něco, co je prostě fajn. A co sem prostě na tu Jižní Moravu patří. Přesně. A to znamená, zbytek kapely... Jsou ve víně v pohodě, Neky měl náš basák, Neky měl leta vinařství, vinotéku chci říct, a ten se v tom docela i vyzná. Fakt? No fakt. Kluci mě přemlouvali, abych je vzal do sklepa, no, takže mám si na něj dát pozor. Vem si je tam, no. Spočíte, jak ty půjdete tam a vy to číslo souhlasu, až půjdete na... Dobře. Poprosím. Ještě k tomu vínu trošičku oklikou. Víno a inspirace, jako muzikantská, funguje u tebe? Víš co, to je hrozně... Ty jsi výhradní skladatel vašich muzikantů. Dá se říct, jo, ale samozřejmě kapela a ty aranže a všechno tím, jak tím přispívají, nebo jak to korigují,
nebo posouvají, tak bez toho, bez kapely by ty písničky, to by nebylo ono. A co se týče toho dopingu takového, jako toho, tak to má každý zvlášť, jako někdo, někomu nevadí, jako já třeba jsem leta hrál poloopilý nebo tak, víš, jak před koncertem si dáš panáka a pak já jsem pil stříky. Vzal jsem si prostě nějaké obyč víno, dal jsem to vodou, abych prostě furt měl ten cukr, energii, skákal. Teď to vím teď. Tehdy osvěžení. Tehdy jsem nevěděl, proč přesně se věci dějí, teď už to trošku jako tuším. No, ale mám takovou zkušenost, že na napsání textu by člověk si myslím měl být úplně střízlivý, protože fakt potřebuješ být bystrej, aby to nebylo úplně debilní. A nebo se můžeš prostě úplně ožrat a druhý den si to pustíš a zjistíš, co si udělal, o tom ani nevíš kolikrát. Já dávám přednost prostě tomu, nebo ty představě, že lidi poslouchají hudbu střízlivý, aspoň třeba ze začátku, jo, toho večera. Takže i tak jako je dobrý udělat střízlivý, protože víš, jak... Ale zase možná, když jsi autor taneční hudby, kterou nedovedu si představit, že někdo poslouchal tuž, 6 hodin, tak něco dá, že ještě to roztančí, tak je to asi dobrý, ne? asi jo. Kdo, jak, komu to dělá dobře? No přesně. A zrovna víno je takové, jako když si dáš 4 panáky, tak jsi prostě ve věčných lovištích, jako už tebe nic dobrýho nevypadne. A to tak. Víno můžeš takhle jako... Já mám totiž zkušenost, jak takto se bavím s muzikantama, kteří sem jezdí na ty koncerty, že jako v mládí samozřejmě všichni začínali na těch divokých večírcích a že se postupně propili k tomu vínu, anebo až úplně do jasný, abstinence. Jasný, jo? Jasný. Případ Tomáše Kluse a tedy. Takže máš to takto a je to naprosto v pořádku. Já jsem jel na koncert a říkal jsem, přijeli tam za mnou 4 kamarádi, musel jsem je odvést k sobě domů, že tam uděláme strašný večírek, jo. Tak jsem si říkal, tak suchý koncert, nemůžu pít, řídím, to bude asi trošku jako nezvyk a byl to nejlepší koncert po dlouhé době. Fakt? Protože já jsem opravdu nevěděl už dávno, dlouho, že když si dám před, my jsme si všichni dávali, jsme si vždycky nechali přinést na takovým tom stříbrným platíčku fernety malé. A to byly takové jako před koncertem lup, jenom aby se trošku to... Ladička. A k tomu prostě tam každý měl buď kelímek s pivem, nebo ten střík, nebo něco. Což jako si teď nedovedu vůbec představit, jo. Hraju s kapelama, když jim řeknu s jinýma, jako jo, někde prostě hrajem společně s někým, když jim řeknu, že jsem střízlivý, tak oni většinou mi všichni řeknou, to mám strach, že by mě nic nenapadlo. Jako, jo? Víš, ti muzikanti, který mluví mezi písničkama, já mám strach, že by neměl jako ten... A já mu říkám, já to mám naopak, já kdyby byl ožralý, tak jsem v loji, jako, jo? Nebo připitý. Jasné. Chci to mít pod kontrolou, jo? Ale 50 let jsem neměl, no tak... To je v pořádku. Asi přišel čas. Asi jo. Řekni, kde ty vlastně bereš inspiraci na ty tvoje texty, protože ty jsou pověstné tím, že je tam vždycky větší než menší špetka nějakého humoru. Vždycky snad v každém textu. Kde bereš inspiraci? To je nejjednodušší, to je prostě všude okolo. Jo? Všude okolo, no. Podíváš se kolem sebe, něco vidíš, slyšíš, zaslechneš, jo. A já jsem vlastně celé dětství hodně četl. Dá se říct knížku denně, furt jsem čet jenom, takže mám jako velkou slovní zásobu a taky mám přebujelou fantazii, jo. Takže tyhle a ještě pár věcí, které než si nechám pro sebe, takže to jede prostě, to pak jde samo, jako jo. Takže je to ventil v podstatě. Je to, no jasně, ventil, azyl, oáza, co chceš, jo. A každý hudebník asi na začátku dělá hudbu z nějakého takového důvodu, aby si našel místo, kde je mu dobře, nebo takhle. A to, že se to potom stane nějakou si institucí a jezdí se a hraje se to na plakát, to je všechno navíc. Jasně. Profesionalismus, že lidi nám za koncerty platí, mně to přijde pořád zvláštní. Jako. Uh-huh. Já bych platil sám, abych mohl hrát. Zvláštní, ale fajn. Já se tomu nebrání. A propos, když jsi vzpomněl ty lidi, jak si užíváte teďka znovu tu normální dobu, kdy můžete hrát do obličeje a nejenom do objektivu? Jasné. Tak je to samozřejmě fajn a jsem prostě rád, že to nezmizelo úplně, protože ta doba fakt směřuje úplně do něčeho, co si nedovedu představit, což už není moje, ale doba. Uh-huh. Jo? Uh-huh. Takový to, zažil jsem před 5 lety, kamarádi si koupili
Kamaráci, co na tom měli, tak si koupili nejdražší virtuální realitu, která v tu době existovala, tak jsem si to vyzkoušel, ty braille se vším možným. A je mi jasný, že lidstvo v budoucnosti bude žít v betonových celách, jako jo. Děti prostě ráno nasadí tohle a pustí ti Alpy a ty budeš celý den jako lyžovat. K tomu musíš samozřejmě spolknout jako pilulku, která to celé zařídí, jo. Ta individualizace je fakt děsivá. Jako, je to šílené. Samozřejmě netýká se to všech, ale je tady obrovská komunita lidí, kteří chtějí žít normálně a všechno. Těch, co chodí na koncerty, chtějí se sdružovat, komunikovat, být spolu. Ale myslím si, že ani politikům, ani vládcům a společnosti se to moc nelíbí. Jako, jo. Takže jsem fakt vděčný, že lidi chodí a baví se a paří. To mi taky. No. V každém případě velký obdiv, že vám to tak dlouho hraje. Děkuji, přeju, aby to hrálo ještě dalších teda 40. Cítíš se? Je, co? Já tak 25 by stačilo? 25 a pak už budeme jenom... Jo? Tak jako jsem tam. Hele, on ten BB King taky se už od určitého věku jenom nechal tam v podstatě dovést, posadit a všichni jsme pod pódiem šíleli. Třeba ve Zlíně, když hrál BB King, tak to byl naprosto skvělý koncert a starý pán. Tak přeju, aby to teda hrálo, aby se dobře žilo teda i v této době. Ano, a všem, ano. I všem vám samozřejmě. Ano, to byl Petr Fiala. Mňága až Dior ve Bzenci, hudba na Vinicích, hudba a víno, my pokračujeme dál, tak si určitě najdete cestu k nám do Bzence i k dobrému vínu. Ještě jednou. Jo, je to tady skvělý, dojděte. Díky. Majsa. Čau. Taky.